Protože my jsme před písničkou v magazínu Experiment slyšeli reportáž o využití virtuální reality při navrhování domů. Vědci ale pro stavebnictví hledají taky nové materiály nebo vyvíjí možnosti 3D tisku domů. A co nejvíc promění stavitelství v dohledné budoucnosti třeba do takových 10 let? Právě na to se reportér Radiožurnálu Michal Šafařík zeptal Davida Bečkovského z Ústavu pozemního stavitelství Fakulty stavební Vysokého učení technického v Brně. Určitě dojde k automatizaci rutinních procesů. Nějaká robotizace, drony a tam vidím to největší. Jak si takovou robotizaci představit? Třeba někde na stavbě by opravdu byli roboti? Já si myslím, že právě to je to, co strašně zavádí, protože on je roboty jako digitální. Například povolovací procesy, vezmu dokumentaci, nahraji někam do systému, ten systém to schroustá pomocí nějakého robota digitálního a řekne ano, splnili jste všechny podmínky a můžeme ten dům povolit a nemusíme čekat, jestli to nějaký člověk přečte. Takže tou robotizací si můžeme představit vlastně cokoliv, co dnes dělá člověk, ale mohl by to dělat nějaký stroj, třeba i software. Přesně tak. A může se pod tou robotizací skrývat opravdu i nějaký fyzický robot, který by byl někde na stavbě? Určitě jsou to autonomní vozíky, například, které převážejí materiál na základě GPS souřadnic, samonaváděcí drony. To už dneska běží, tyhle systémy, a ta technologie se stává čím dál tím finančně dostupnější. K čemu se ty drony používají? K nějakému snímkování? Dokážete snímkovat, dokážete zjistit objemy přesunu zemních hmot, třeba vy uděláte nějaké výkopy, a dříve jste museli složitě geodeticky počítat, kolik máte na haldě materiálu, takhle vám přeletí 4x dron a dá vám přesně informaci o tom, kolik je tam materiálu. Ten dron tedy nasnímá nějaký materiál, musí se na tu fotku pak podívat nějaký člověk, aby rozhodl, jestli je to kamení nebo železo, anebo to ten dron umí rozlišit sám. Dron to umí rozlišit, ale vždycky ten poslední, kdo nese tu zodpovědnost, je vždycky člověk. Každá stavba ale také musí být vyrobená z něčeho. Jaké jsou nějaké nadějné materiály budoucnosti? Určitě bych jmenoval kompozitní materiály, tedy materiály, které se skládají ze dvou a více složek. Takový kompozit je ale třeba beton. Co dalšího by mohlo vzniknout? My můžeme mít kompozity i na bázi dřeva, to znamená, můžeme kombinovat dřevo listnaté a dřevo jehličnaté, což vlastně v současné době je jedna z výzev, jak čelit kůrovcové kalamitě. Takže si můžeme představit třeba nějaký trám, který by ale nebyl z jednoho dřeva, ale byl by složený z více typů dřeva. Přesně tak. Pokud si představíme vodorovný trám a půjdeme od jeho spodního líce, tak ta část té spodní části toho trámu je nejvíce namáhaná, tak tam máme to dřevo kvalitní, ale v prostřed toho trámu můžeme využít dřevo, které nemá tak dobré vlastnosti, může to být rychle rostoucí dřevo. A tak by se mohly ušetřit peníze bez ztráty kvality, bez snížení bezpečnosti a tak dále. Jednak peníze, jednak hmotnost, že ten prvek by byl lehčí. A tak to bychom mohli kombinovat různé materiály, nejenom dřevo. Ano, můžeme třeba takhle kombinovat i zase znovu dřevo, ale třeba s materiálem betonu. Je to pár dní, kdy v Třebiči byl zprovozněn dřevobetonový most. Jaké jsou možnosti 3D tisku ve stavebnictví? Je to slepá ulička nebo má to budoucnost? Určitě to má budoucnost, ale tisk domů v České republice má před sebou ještě hodně dlouhou cestu, ale 3D tisk nějakých elementů, konstrukcí, tak tam ten potenciál v brzké době je jako docela vysoký. Za jak dlouho bychom si tedy mohli opravdu vytisknout celý dům? V České republice zatím moc nepřejí klimatické podmínky. Protože u nás prší, fouká, mrzne. Přesně tak. A zároveň ten materiál na 3D tisk je ještě docela drahý. Ale jinak domy v sousedních státech, jako Německo, Rakousko, už postavené jsou, u nás se taky začínají nějaké domy stavět formou experimentu. Říká pro magazín Experiment David Bečkovský z Ústavu pozemního stavitelství Fakulty stavební Vysokého učení technického v Brně. Moc vám děkuju. Děkuji, bylo mi potěšením. Michal Šafařík, Radiožurnál. Radiožurnál. Každý den s vámi. Vážení posluchači, mé jméno je Aneta Langerová a ladím Radiožurnál, protože k němu chovám velkou důvěru už mnoho let, vzhledem k tomu, že mi přináší širokou škálu informací, které jsou nejenom aktuální, ale zároveň ověřené a kvalitní, za což mu velmi děkuju. A nejradši ze všeho mám rozhovory moderátorů, skvělých moderátorů, s vzácnými hosty, kteří jsou tak nadšení pro svůj obor a pro svoji profesi, že dokážou motivovat a inspirovat druhé a zároveň se i něco zajímavého dozvím, takže poslouchám stále a zejména na cestách za vámi na koncerty. Děkujeme, že platíte rozhlasový poplatek.